Zdar! Zdar! Ahoj! My vás vítáme u dalšího dílu našeho videopřesníku a dneska se podíváme na válku o prsten, karetní hru. Přičemž mě napadá, že jsme ještě nenatočili video o velké válce o prsten, Eirone. To je... Můžeme napravit někdy. Čekal jsem, co řekne. Vybrusil z toho kvalitně chlapit. Tak, přátelé, karetní válka o prsten je tedy mladší sestra té velké. Kdo nevíte, kdo je velká, tak je to válka o prsten. Druhá edice. A je to jako monumentální provedení příběhem pánoprstenovské trilogie od Tolkiena. A tady máme abstrahovanou verzi, která nemá žádný plastový miniatury a celá se vlastně odehrává na kartách. Mm-hmm. Což mě osobně třeba přijde jako úplně skvělá věc, protože tu hru jste schopni odehrát do 2 hodin a náramně si užít. Tuhle hru nadizajnoval Jan Brody, což je autor hry, kterou můžete znát taky od nás, a to je Armádní generál. Je to na té hře dost znát. Ty hry mají několik společných prvků, kromě toho, že jsou vlastně oboje hodně o kartách, tak hodně je ta hra o tom, o té znalosti toho vašeho balíčku, o kartách, které vám můžou přijít. A zároveň se podle mě Janu Brodymu velmi dobře podařilo to, co byl záměr, a to dostat ten epický zážitek z té velké deskové hry do karetní hry, odehrané řekněme za hoďku a půl. No, a je to týmová hra, takže podobně jak ten Armádní generál budete prostě hrát op jedna vždycky zlej hodnej. Tak, a pokud budete hrát teda ve 4, tak. Což jo, děkuji, za mě osobně je nejlepší, to je ideální počet. Jo, my tady sedíme ve 3, ale máme to připravený tady pro 4 hráče v podstatě. Tak, ve 3 i ve 2 se to hrát dá, pokud to budete hrát ve 2, vřele doporučuji hrát ty scénáře podle knížek. Mm-hmm. No, ty jsou na to docela dobře podle mě, protože si jako odehrajete celou trilogii Pána prstenů po jednotlivých knížkách. No, to je vlastně. Já jsem se chtěl zeptat, opravte mě, jestli se pletu, protože já jsem to hrál jenom ve 4 a přišlo mi to skvělý. Nicméně je pravda, že ve 2 je to tak, že mám oddělený balíčky nebo je můžu smíchat do jednoho? Jak to tam funguje ve 2 hráčích mechanicky? Já jsem to hrál vždycky ve 4. Já taky. Jo, no protože ono je totiž zásadní to, že když právě budete hrát ve 2, tak bych vřele doporučil si prostě, a je možný, že to tak v pravidlech na 100% je, ale že vy vlastně máte oddělené balíčky a podle toho, za jakou frakci byste měli hrát. A je to zásadní proto, že vlastně díky tomu přijde ta synergie těch karet tak, jak je nadizajnovaná. A myslím si, že to je, že je to potřeba takhle hrát, protože ta hra vlastně díky tomu nejenom, že je mechanicky zajímavá, ale, a to zdůrazňuju, rozkvete právě to propojení s tím příběhem. Já o tom ještě budu mluvit, protože to mě fakt jako přijde jako něco, co mi vyrazilo dech, že vlastně jsem si řekl, OK, nějaká karetka, čekal jsem něco ve stylu prostě FFG té LCG hry a vlastně ve výsledku to bylo super. Pojďme si ale ještě představit, jak se to teda hraje. Mluvme teďka o té variantě pro 4, jsme tady teďka trochu nachytali se na švestkách, ale nevadí. Chceš to přiblížit? V podstatě můžu. Jde o to, že vy budete, každý hráč má karty smíchaných nějakých frakcí. To znamená, pokud hrajete ve 4, jsou ty frakce rozdělené a vždycky sedíte, to už Filip říkal, ob jednoho. A budete, jsou to samozřejmě karty různých typů. Zřejmě nejdůležitější jsou postavy, které budete mít vyložený před sebou, které budou nějakou dobu fungovat. Můžete, no a vlastně celé je to o tom, že budete bojovat o vítězné body na kartách stezky a na kartách bojiště. Přičemž karty bojiště fungují tak, že no to jsou nějaká významná místa ve Středozemi, tady vidíte třeba Roklinku. A nebo Umbar. Ty se střídají, protože to jsou karty jednak svobodných národů a jednak stínu. Mm-hmm. Ty se budou střídat, ty bojiště, no, kde samozřejmě Roklinku brání svobodný národy a stín brání svoje karty. A pak jsou karty cesty, které představují... Správně. Karty stezky, které představují cestu společenstva. Tak, a tam vždycky ze 3 vemete jednu.
a postupujete vlastně dál a ono to vlastně vede i k tomu, že to odpočítává konec hry. Ten konec hry buď to může být na velký rozdíl bodů, když tu druhou stranu úplně přejedete, většinou se to neděje, nebo moje zkušenost je taková, že i když ten rozdíl třeba narostl relativně dost, tak ta druhá strana to byla schopna jako srazit a tomu zabránit. A nebo se dostanete vlastně až na konec té cesty, až na devátou stezku. Přičemž vlastně jsou tam karty, které umožňují některé z těch věcí zase vracet zpátky jako do hry. Což je poměrně velmi zásadní. Ale pozor, vracet do hry z balíčků už zahraných, který už si někdo nárokuje jako body, takže vy mu v podstatě seberete tomu druhému týmu. To mi přijde zábavný. Zároveň, kromě teda toho, že máme tu stezku a jak Anniken správně podotkli, je seřazená vlastně chronologicky tak, aby to dávalo smysl z hlediska toho příběhu, tak je tam vždycky nějaký efekt, který straní jedné nebo druhé straně. Mm. Ono samozřejmě na začátku to bude víc i tematicky dávat nějaký favor těm svobodným národům, ale ve chvíli, kdy se Frodo se samem blíží k Mordoru, tak dává naprostý smysl, že stín bude nějakým způsobem odměněn, nebo respektive odměněn, že třeba získá kartu navíc nebo něco takového. Každopádně... Další věc, která je pro tu hru podstatná, že na jednotlivá bojiště a jednotlivé stezky nemůžete hrát všechno. Mm-hmm. To znamená, že třeba tady jsem si vzal má oblíbená Ústa Sauronova, která tady uvádí, že tuhle kartu můžete hrát na stezku 7 až 9, to znamená to na konci hry prostě, první části hry, je vám tahle karta relativně k ničemu. Z hlediska stezky. Pořád je můžete hrát prostě na jednotlivý ty bojiště. Ale zároveň si můžete dát, to je další věc, že tady hrajete karty takzvaně do záloh a musíte s tím hodně dobře pracovat. Hmm. Což je vlastně jako poměrně zásadní mechanika, která se tady objevuje, že jako dobrý karty v zálohách vám tu hru dost můžou tu hru vyhrát. Mm. A zrovna Ústa Sauronova v zálohách jsou super. Takže se musíte vlastně velmi dobře rozhodovat o tom, kam jakou kartu zahrajete a kdy ji zahrajete. Já bych se tady taky zase na chviličku pozastavil a řekl vlastně, jak to herní kolo probíhá, protože to je třeba další věc, kterou na té hře cením, že ono je to vlastně velmi pravidlově elegantní a jednoduchý. Vy vlastně máte v ruce X karet a rozhodujete se, které kam zahrajete, jak říkal Aaron, buď teda na bojiště, na stezku nebo do zálohy. Mm-hmm. Přičemž je důležitý zdůraznit, že vy je chvíli, kdy kartu zahrajete, tak ji musíte v úvozovkách zaplatit tím, že odhodíte jinou kartu. Tudíž zejména třeba ze začátku za svobodné národy nemáte těch karet mnoho a tím pádem tam pak jako probíhá ten bolehlav, jakože tohle bych chtěl zahrát, ale... Takže se fakt musíte dobře rozhodnout, kdy a jak tu kartu zahrát, protože vy samozřejmě, když zaplatíte, jde na odhazovací balíček, dřív nebo později se vám může vrátit, ale už prostě to nemusí být třeba v tu ideální chvíli, kterou byste potřebovali. Zároveň vlastně ty karty, které pošlete na bojiště, tak pak jdou úplně ze hry. Přesně tak, jo, ano. Což je taky jako důležitý, prostě. Takže vy si musíte správně naplánovat, kdy je tam poslat, jestli je tam poslat. Zvlášť třeba můžete udělat to, že je tam pošlete ze záloh. A teď máte jako silnou kartu v zálohách, která vám dává skrz celou hru nějakou jako podporu, zvyšuje náběr karet a podobně. No a teď máte bojiště, který jako chcete vyhrát, že jo? Víte, že tam tu kartu, jako když to posunete, tak máte šance to bojiště vyhrát, ale zase se říznete v tím, že prostě se vám sníží ten náběr těch karet, protože ta karta už nebude vlastně tak ve hře. Já jenom doplním, abyste měli představu, jak vlastně ten boj probíhá, protože to je zase, jak říkal Aaron, je to jednak velmi tematické, že hráč za svobodné národy nebo za stín si teda vybere z toho svého balíčku kartu, o kterou se bude bojovat. A co je na té kartě? Vlastně je tam to, jaké frakce se toho boje účastní. Tady jsou vlastně symboly, tady konkrétně, kdybyste na to viděli, tak vidíte, že tady jsou elfové a čarodějové a proti ním můžou jít jenom bestie. To znamená, že Saruman v Roklince bojovat nebude. A tím pádem ani trpaslíci logicky. Nicméně je tady důležité vzít to, že vy se vlastně přetahujete, protože hrajete karty se symbolem mečů, respektive štítů, a snažíte se tam prostě přetáhnout tu vítězství ve svůj prospěch tím, že tam zahrajete karty se více symboly, než zahrál protivník. Ono ostatně k tomu slouží právě tady ty žetonky, které to můžou trackovat. A v naší partii jsme to vlastně ani nepotřebovali, protože jsme si to vždycky přepočítali. Ale
Je to dobré to udělat právě pro znázornění, aby byli všichni hráči jako v obraze a měli jasno, jak to vypadá. Takže to je teda boj o ty bojiště a zároveň velmi podobně to probíhá i s tou stezkou, s tím, že zase zmiňuji to, co Aaron řekl, že ne všechny karty, zase je to proto, aby to dávalo tematický smysl. Aby třeba tady právě Grišňák nebyl v rádohrabských přívozích, což by byl jako z hlediska příběhu naprostý nonsense, tak abyste tam mohli dát jenom ty postavy, které dávají tematický smysl. Ale zároveň i herně vlastně. Jasně, a vlastně zase opět se přetahujete o tu sílu obrana útok. Přičemž silnější Frodo táhne prsten. Já už jsem dohledal to, na co se ptal. V trilogii se to hraje tak, že držíš ty balíčky odděleně. No, super. Ta hra je hodně o té znalosti té hry, takže se jako nebojte, že když si to jako dvakrát zahrajete a vyhodnotíte, že za jednu nebo druhou stranu vám to přijde moc těžký, tak není. Ta hra je jako velmi dobře otestovaná a ten poměr těch vyhraných a prohraných partií za obě strany je opravdu jako 51-49. Jo. Po jako stovkách partií. Takže nemusíte, musíte tu hru zkoumat trošku víc do hloubky, abyste přišli na to, jak využít některé karty a některé jejich efekty. Já na to třeba navážu, protože právě jistí diskoherní influenceři říkali, že to třeba nemusí být úplně takhle vybalancovaný, takže já jsem na základě jejich jako recenze si řekl, jo, tak já si to zahraju za ty silnější a vyhraju. Přátelé, my jsme to projeli úplně strašným způsobem, takže jsem byl trochu zklamaný. Já se nechci dotknout diskoherních influencerů, ale já bych si netroufl po třech partiích nějaké hry tvrdit, že je rozbitá. Jako klidně, ale přišlo mi, že to bylo vlastně do poslední chvíle to bylo tak, že na body jsme byli dost vyrovnaní a vlastně ke konci to stín prostě dotáhl jako masivním úderem a prostě jsme hold prohráli jako ti hodní. Což je smutný, protože to vlastně zase jde. Takže v téhle hře může vyhrát i stín? Ano. No? Wow. Tak, no přátelé, přišlo mi to prostě úplně OK. A vlastně bez ohledu na to, kdo vyhrál, jsem si tu partii jako neskutečně užil. A ten důvod vlastně nebyl ani tolik jako to, že bych jako si užíval to, že se mi spouštějí komba, ale to, že jsem tam fakt viděl ty příběhové momenty. To, co třeba lidé cení na ty velké válce o prsten, kterou jsem teda stále ještě nehrál, kdy vlastně tvrdí, že to jako... Jsme napravit. Jsem pro. Že to vlastně převádí ten příběh knížek, filmu, co chcete. A jednak u jedný, tak tady jsem ten pocit měl vlastně konkrétně třeba, když jsem útočil na Ortang, tak jsem měl prostě připravený enty a teď to tam prostě všechno šlo a byl ten pocit, že a teď mu to tam teda rozbiju. Jsem a dobil? No jasně, ten jsme úplně roznesli Sarumana na kopy, tak on nám to pak vrátil na konci. Ale ta dílčí bitva byla tak nesmírně uspokojivá, že vlastně mi to vítězství stínu mi to nějak jako neskazilo. Já mám úplně stejnou zkušenost s bitvou o Minas Tirith, kde jsme se tam jako přetahovali, já jsem tam měl ještě ty dveře do Minas Tirith, které přidávají vlastně v obranu, ta brána. Nakonec prostě jsem to vyhrál v kartu, jako kdy přišel Faramir a ten to hezký, jako vyhrál. Hezký. Ona totiž Minas Tirith, abychom to přiblížili, to je jako nejvíc bodovaná lokace a proto na ní hrozně často vykrvácíte a snažíte se ji za každou cenu získat, přetáhnout pro sebe a ten tým, který to prohraje, to dost často velmi intenzivně bolí, jo? Že protože na téhle kartě spálíte spoustu karet a spoustu svých zdrojů a spoustu svých sil. Ostatně to odpovídá tomu filmu. Já, nebo rozhodně. Tomu filmu, tady máte tu velkou obranu, ona dává tři obrany, to jakože pokud máte prostě tu kartu v ruce v okamžiku, kdy se hraje o Minas Tirith, tak vám to dává jako velkou... Zároveň ale i přesto je tady fakt jako, minimalistického vhledu do té hry, nebo minimálně jsem chtěl říct, tak vlastně cítím, že tam je prostě x věcí, jak tomu vlastně kantrovat, jo? Že ve chvíli, kdy je někdo připraven bránit Minas Tirith a vy budete schopni tu bitvu o Minas Tirith jako neuskutečnit, jako obejít, tak vlastně je to jako velmi pěkně vymyšlený jako designový jako vstup do toho, jak tu strategii protivníka rozbít. Jenom ještě taky další taková jako douška, jestli ještě nechcete nic mechanického.
Ne, já jsem se tě chtěl zeptat, jak dlouho jste to hráli. Ale hráli jsme to 2 hodiny. Bylo to fakt super. 3 hráči to hráli poprvé, čtvrtý věděl, ale díky tomu jsme do toho vstoupili rychle, ale zároveň, i když jsme to vlastně skoro nikdo z nás nehrál, tak to fakt ocípalo. Jenom ještě takový vtipnej komentář, ty ilustrace odpovídají dost filmové předloze. A je to proto, že ilustrátor John Ho, který vlastně dělal i ty ilustrace ke knihám, tak on se podílel, přátelé, na tom filmovém zpracování. Takže to není právě, že by vykrádali, ale je to vlastně původní. Jo. Takže to mě zaujalo. Jestli ještě nic nemáte? Já mám ještě jednu poznámku, to, co tady vidíte vlastně, tak to jsou speciální obaly, ve kterých je to obalený, který k té hře dodáváme, stejně tak jako jsou tady pak speciální krabičky na karty, které si můžete pořídit, abyste si tu hru vypimpili. Tohle je totiž Tomášková kopie, my jsme mu ji s dovolením si vypůjčili a přesně jak Aneken říkal, tady to jsou teda ty custom obaly, které mají vlastně stejný obrázek, ale jsou fakt neskutečně příjemný do ruky. Tady v té krabičce, kdybyste si ji chtěli koupit, občas se nás na to někdo ptá, tak tam jsou normální běžný průhledný obaly. Takže když koupíte tohle, tak do toho buď můžete tu hru uskladnit, anebo si tam dát sušenky. Třeba. Tak to je... To je tak asi vše. Můžeš si do toho dát lembas, ne sušinky. Jo, přesně tak, ano. Jo, je to velmi příjemný. Teďka oznámili Ares rozšíření. Rozšíření bude mít ale solo, respektive kooperační mod. A víme o tom něco? Víme o tom, to, že to oznámili a vy se můžete a vás necháme na napětí. A víme o tom, že máme v mailu, že to oznámili. No. Poslali nám to e-mailem, že to oznámili. Takže a chystají se ještě nějaký další, který by nebyly jenom kooperační nebo solo? Nevíte o tom něco? Mě by to totiž zajímalo. Jo, protože... chystají. Jo. Já nevím, nakolik je to jako veřejná informace. Takže šušká se to. Ale Ares je, tak jak nějakým způsobem rozšířoval tu deskovou válku o prsten, tak velmi pravděpodobně budou to stejný chtít dělat s tou karetní verzí. A ona je rozšířitelná mnoha různými směry. Mm. To první rozšíření bude zaměřený právě na co-op a solo, ale myslím si, že se dočkáme i další. Jsem o tom relativně přesvědčen. Já to vím, že to tak je. Taky bylo oznámení, že další bude o prstenech moci. A pak jsem zjistil, že to vyšlo na apríla. Takže spíš ne. Jo, další rozšíření k tomu přidá hru o trůny a trošku to bude o mančkinovi a trošku zombíky. Tak. Bude to Harry Potter. Crossover s Harry Potterem. Tyhle to bude bídy, co dostane. Dobře, takže karetní válka o prsten, superlativy, za mě fakt jako velmi příjemný překvapení. Já jsem jako do toho šel jako rezervovaně, že si to rád vyzkouším, ale fakt mě to vyzulo ze sandálů. My když jsme si tu hru vyzkoušeli vlastně chvíli po tom, co jsme se vlastně dohodli s Aresem, že uděláme deskovou válku o prsten, tak pro nás to byl no-brainer. My jsme jako asi tak vteřinu přemýšleli, jestli to dává smysl vydat to tak rychle po sobě vlastně, protože na podzim vyšla desková a vlastně začátkem roku jsme věděli, že bude karetní, ale tak nás to nadchlo, že to byl no-brainer a my milujeme Pána prstenů a zkuste si válku prsten karetní hru, protože za nás se moc povedla. No. Tak jo, to je asi všechno. Mějte se parádně. Mějte se hezky a čau. Ahoj.